Tak vážení Žižkováci, my jsme se tady sešli s panem Kučerou v takové krásné hospůdce. Hospůdka to je, kavárna. Bistro. Jsme v bistru. Nebo, jak tomu říkají? A nevíme, jak ho nazvat. Není to ani kavárna, ani restaurant. Jak tomu říkáte tady? Tapas. Jak se to zuzí? Tapas. Tapas. Tapas bar. Tapas bar. U Peruna. Ale české. Český tapas tak. Bar u Peruna, tak jsme se tady sešli, abychom trošku nahodili témata, které budeme probírat 11. února v 18 hodin u Klárie Tuajen, což budou další žižkovské rozhovory, samozřejmě i o Žižku, je to tak? No doufám, Žižkov je, to je ne, ten se nedá vyndat z člověka, nikdy. No a samozřejmě bude prostor i pro vaše dotazy, takže se na vás těšíme.